them are closed, they'll talk. Ježiš. Není to doma ceno. No, let's go. Užívám si to. Baví mě to. Ty pičo. Jsem to dobral. Dobrý, proskoč vším třeba. To nevadí. Proč to není moje? Knockout. Najedi do píče. Chci klepnout, kurva, nemám matra. Kamo, co dělá do piče? Aha. Kamo, piča. Ok, to jako nebyl jediný hit, jo? Tady zase někdo střílí, super. Prostě někdo střílí na 1000 metrů zas. Co se děláš piču, ne? Bráško za mě úplně. Co jsi posral, ne? Čau, dovda. To je? Jestli jste nedofajtili, ty piču si pojebanej, tak si normálně liskni do ksichtu, kámo. Raptor, let's go, nemůžu tady nic dělat. Pojebana zoologická ty kokot tady. Střílej prosím. Co to je za fajty, kurva. Pál ty kokot. Tak nice, let's go, tak to si mega užívám tu hru. Ježiš, co to je z... What the fuck out, pussy bitch! Co to je? X. Ježiš, proč jsem dotaz zase bude 1v2 z toho? Stoj! Já ten druhý, já ho totálně vybím od toho druhého. Tak jsem rád, že na toho luk půl hodiny, abych vole... Nevím co. What? Co tohle zase za fight? Dobrý, mrdám tenhle fight. Nemám moc matra. Jako potřeba bych refresh, ale... Nebudu se tady hledat dvouma tejpkama v boxech, to jako mě... Jako prostě... To jdu do píče. Beru Babsona. Však ještě jdu. Nevím, já si změní resku, no ale... Ok, če to posloucháte vůbec někdy ten stream, kurva? Já jsem říkal, že mám klipy celou dobu a nikdy předtím jsem s tím problém neměl. Takže nikdo není. Tam možná? To vypadá jako base, to vypadá spíš z fightu. Zóna zase už do fightu leče. Tak tam tak nikdy neprostě svoje vlastní auto, no ty píče. Ok. Dobrý, prosím, stop, do piči. Minimum 50, děláš si srandu. Reset, do piči. Funguj, pojebaná chcanka. Ne,
Hej, som zóňa. Ježiš, tá v piči za toho. Oh, get the fuck out! Ah! Oh, oh, please, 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 take everything. Oh, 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 oh. Oh, oh, co? Paper, jdík za pade, čus. Jo, my nemá pade, bráško, my nemá, hej, milito. Let's go, píčo. Raz, tru, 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 dva, tru, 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 tři, ha! Nech mě, kurva, nevidíš, že tady mám nějaký obchod? Jo, budeš provokovat, jo, ty kundo. No tak, pojď sem, vole. Jsem rád, že ho slyším za sebou, i když je přede mnou. Tenhle úhel se mi vůbec nelíbí. Ale vůbec se mi nelíbí tenhle úhel, do píči. Co to je za úhel, kurva? Proč si mám bejsku udělanou v zemi, do píči? Co to jako je do kundy? Prostě jako nemůže udělat tu bejsku nahoře a nemůže ho jít normálně replacenout. Píčo, jsi posral, ne? Zlatej spás, vole, načel. Ty kundičko. Ok, 9 raket. Mám 9 raket. Měl jsem jich 13, z toho jsem kolik vystřelil, tak 5. Načel. Tak vidím, tak hraju World Cup, každopádně. Takže se asi jdu udělat bejsku. Jsem dělat jako mám si jít udělat bejsku čete, nebo jako co? No tak to jde dolů. Tu tam build 5. Hm, to drží nahodně. Tam už nikdo není, ani dropli. Jako mám si udělat bejsku, nebo jak... Co do píči zase? Tohle jako co za koninu? Kde se jako objevil? Jen tak harpuna dozad. Nic neslyším. OK, v pohodě. Nice, a teď jako zdrhl do baráku, jo? Ty pičo, tak ty seš kreň. No mě nablití ty kokor, jak to hrajou někteří ty lidi. Takže mě nablití, kámo. Si děláš piču ze mě, ne? V pohodě, nemusíš stavět, víš co? Ano. Stream sniper kurva, co je? Co takové je do piči? Jako snipíš, to proč fajtíš kurva? Tak mě stream sniper normálně mě pušuje kurva. Co? Jak jsem ho trefil? Tohle bylo za 116. Však jsem vystřelil za roh. The fuck? Někdo jsem přijel, ale nevím kam. To je jako docela dobrý, no? Že jako jen tak vystřelím za roh. Ale tak jako víš co, docela jde o to, kolik trefíš těch pelet. A teď tady nechápu, on je někdo pode mnou a tam jsou jako dva tejpci. Tady nejsou zorientovaný v situaci, jaká tady jako já teďka. A někdo, jo, pode mnou je jeden. Aha, pode mnou jsou dva dokonce. Teď už jeden, ok. Ale nevím kde teda. Dobrý, já bych chtěl vyhodit tohle. Není v zóně, ne? No jo, jen pojď. Ty piče, vole, ten Scar dává bomby. Jako on, jestli mě půjde ze zad, tak ho neuslyším, to je to nejhorší. Ty pičo. Kámo, co to dává za bomby? Co
Co to je? Když ho to rozjebalo úplně na sračku. Ať si prematro, jako rád bych, ale... A to je... To je sniper? Jebe vám? To je prostě sniper. Tak vám jebe, ne? Insane. Do montáže.